Tak pane Šel, jak to dneska vidíte? Jo, dneska si jedem pro velký úspěch. A jestli ne, tak to nevadí. Moc špatně, tak dopředu. A vše to uzavírá paní Čelka Pojtíková. Ale někdy ten výkon je takový. Oranžového pětiboje 2012. 10. školou ve finále je základní škola s mateřskou školou Ludkeřovice. Jsou tam, vidíme vás, slyšíme vás. Kuba Peterman, Pavel Kubina, Tereza Šafránková a Bára Karásková. Držíme palce všem 10 školám. Právě teď přichází a oni se vám představí, aby bylo jasný, jak jejich krásným zvučným hlasem tady na tomto stadioně to zní. Takže kdo k nám přijel? Tak, dobrý den, já se jmenuji Jitka Bartoníčková. Další je tu Zuzka Bergerová a Denisa Rosolová. Takže tohle jsou 3 holky, české atletické reprezentantky. Kluci, všechno připraveno, měřiči připraveni. Ano, startová poslední obrovská cílová a Ludkeřovice, nejkrásný soubory zatím je pohodlné. Výborně, si dalo Ludkeřovice, obrovská cílová, poslední připravená. Tak to je na cílovou kabelu. To si nebyl centimetrů. Kladeňáci zahodili daleko, ale byl spíš vyšší než delší hod, ale i tak to bylo 680. A teď nastupují kladeňské holky. A tam nám to zahodili. Taky 680. Je podpořit vaše vrhače. Máte žlutý medicimály, to musí lítat samo. Pojď Pavlík, přehoď ho, Pavlík, zvládneš to, pojď, až za komín. Pojď,
to překonáme tam běhy. Pojď, tam nehodí, pojď pořádně. Tmavý modrém mezi tím poslední základní škola v tom souboji s během pospátku. Milonická základní škola právě teď dokončila svůj závod. Je to tak, to znamená, máme hotovou celou tuhle další disciplínu. Tak máte chviličku pauzu, vaše skupina, a pak to rozdělíme, že jedna parta půjde skákat do dálky z místa a druhá bude házet na tu branku. Takže 5 minut pauza, možná 8 pro ty děti, které doběhaly, ale házeči medicimbálem, ti půjdou ještě na další pokusy, ty, kteří ještě nemají hotové. Pojď, Kelly. Dobře, zlepšeno. 7,6. Super, zlepšeno a Barče, pojď taky zlepšit. Takže tady taky finišujeme. Dobře, taky zlepšeno. 7,8. Tak, pojď. Pomalu. Výborná. Pojď, Pavlík, pojď. Výborná byla, výborná. Tady je taky Pojď, nevadí, pojď. Pavlík. Pojď. Žlutý kluci a holky z Ludkařovic. Holky, pojďte dolů, nebojte se toho. Jestli chcete jít dolů, běžte dolů. A v písku jsme doměřili pokusy olomouckých. Klidu. Škoda, dobře, nevadí, výborná, ale výborná. Výborná. Do písku, který olomoučtí dokončují své... Pěkně, jo! Výborná. Super. Zřejmě se jim hod na branku podařil. Celé dnešní soutěže, oj, pozor na ty ruce. Tohle může rozhodovat, ale ještě bude mít druhý pokus, v pohodě. Můžeš odejít z toho písku, nemusíte tam zůstávat, ještě bude druhý pokus, pak si na to dáš pozor. Připomínám, že Ludkéřovice byly průběžně na 4. místě po 3 disciplínách. Výborně, krásný pokus. A pryč písku odejít, tak. Super. Takže máme za sebou první kolo Ludkéřovických a teď druhé pokusy. Zatím nejdelší pokus, který byl předveden, byl 211 cm. Jen tak pro zajímavost. A bylo to skočeno dívkou, nikoli chlapcem. Poslední 3 pokusy celé soutěže prvního stupně. A Pavel skočil
krásně dopředu. Tereza Šafránková a její druhý pokus. Může to zaryskovat. První byl dobrý. Krásný druhý pokus. A poslední skok celé dnešní soutěže Bára Karásková. Má to za sebou, tohle se povedlo, to bylo daleko, tam nějaké body naběhnou. Soutěžící ale také pro fanoušky. Budeme si hrát muziku. Pane Šeli, tak jak to vidíte? Jsem napnutý jak trenky. Vystoupeníčko. Bude něco? Bude nějaké umístění? Uvidíme. Do poloviny určitě a po celý. Tak. Pleskávačky z Třebíče. Ajajaj. Zatleskáme, protože tady bojovali kluci a holky z Plzně. Bojovali tady kluci a holky odkud? Z Básky Cimojí. Z Luděřovic. Asi tě tady normálně nepamatuju. Ze Znojma. Z Přímětic. Z Milovic. Na druhé straně z Kladna. V oranžový byli kluci a holky ze Želenic. Červení byli z Budějovic, i když tady nikdo chudáci nemají. Tmavě zelení byli základní škola Lubit. Šediváky si pamatuju, ty byli z Olomouce. Všichni bojovali a teď jenom někteří z nich se berou ocenění, ale už jenom to, že dostali se do finále, to je pochopitelně vynikající úspěch. Budeme vyhlašovat nejdřív kategorii jednotlivců. To znamená, který 3 holky a 3 kluci byli nejlepší v individuálních výkonech. To znamená, my jsme jim zapisovali, kolik skočili, hodili, naběhli. Co se týče té úvodní štafety, tak tam měli stejný čas všichni jako celý tým dohromady, takže tahle jediná disciplína byla vlastně jakási společná. 543,03 bodu získala reprezentantka Českých Budějovic Sára Kolerová. Sára Kolerová na 3. místo. Sára Kolerová obrovská, jako Honza Koller, pamatujete, to byl taky čahoun. Sára je o něco menší, ale běhají to, skáčejí to a hážejí to naprosto výborně. Získává báječné poukázky v zajímavé finanční hodnotě na sportovní potřeby. Dostává krásnou oranžovou lampičku, tu, co vidíte za ní na tom obrázku. Dostává diplom a pohár. Gratulujeme Sáře. Druhé místo mezi děvčaty se ziskem 568,97 bodů získala reprezentantka Ludkéřovic Bára Karásková. Bára Karásková, famózní výkon, druhé místo, 568,97 bodů. Takový byl její přínos celému družstvu. Tolik bodů dokázala přinést sama samotinka. Dostává taky krásné ceny. A pozor, vítězka dívčí kategorie nazbírala 572 bodů a 800 bodů k tomu. Je ze Znojma a je to Lucie Dvořáková. Lucka Dvořáková z Přímětic získá velký potlesk pro 3 nejlepší holky. Družstev dnešního a letošního finále. Ceny budou předávat zástupkyně společnosti ČES Míša Žemličková. Máme ji tu, zatleskáme jí, ano, taky sportuje. A máme vzácnou návštěvu, je tady místo starosta města Třebíč, pan Milan Cíbrc. Třetí
pětiboje s počtem bodů 2097,46 uhájili a získali děvčata a kluci ze základní školy Luby. Luby získávají 3. místo a tím pádem pro svou základní školu možnost vybudovat oranžové hřiště nebo oranžovou učebnu v hodnotě 100 000 korun. 100 000 korun pro základní školu Luby. Musíte to předávat obratně, aby to bylo pěkně. Tak. Pro fotografii základní škola Luby získává 3. místo mezi všema školama, které byly ve finále. Honza Ola, Pepa Hezmánek, Kristýna Kryšková a Míša Kratinová. 100 000 korun pro školu v Lubech. Bronzové medaile. Kde je dojatý pan učitel? Pane učiteli, to je radosti. Už víte, jestli to bude učebna nebo hřiště? Vůbec nevím, jak na pana ředitel, je to rozhodně. Pan ředitel rozhodne. V každém případě velká gratulace. Kluci a holky, gratulujeme. Tak, společné foto, to je 3. místo, bronzová pozice, ale ještě jsou tu 2 volná místa na stupních vítězů. 2. místo, počet bodů 2166,07 získává a 200 000 korun na vybudování učebny nebo hřiště pro svou školu získali kluci a holky ze základní školy Luděřov. 200 000 pro školu na hřiště. Úplně mrazení zádech, to je krásný. 200 000 získali pro svou školu. Kuba Peterman, Pavel Kubina, Tereza Šafránková a Bára Karásková. Jejich fotky budou viset ve škole. Jejich jména se zapsala do historie základní školy v Luděřovicích. Na krku v této chvíli jsou věšeny stříbrné medaile. Stříbrné medaile, které znamenají krásné ocenění. Skleněnou trofej, která bude zdobit, věřme, že třeba ne ředitelnou, ale nějaké veřejné prostranství na základní škole v Luděřovicích. A velká gratulace od nás všech. Dojatý pan učitel, dojatý druhý učitel, nebo kamarád pana učitele, všichni jsou dojatý. Vynikající sportovci, vážili jsem dlouhou cestu až od Děčína, kde se nachází Luděřovice, ale to bude veselá cesta domů. Pan učitel teď pomrkává. Já myslím, že vás všechny na něco pozve ještě cestou z nějakých školních fondů. Bude to veselé. A vítěznou školou je základní škola Znojmo-Přímětice. Znojmo-Přímětice vítězí ve 2. ročníku finále oranžového pětiboje a pro svou školu získává 300 000 korun na vybudování školního hřiště nebo školní oranžové učebny. Zlaté medaile už se přináší pro nejlepší 4 děti, které vytvořili tým a dorazili sem ze základní školy pro Padibiště ve Znojmě v Příměticích. Jakub Ficko, Pavel Schneider, Lucka Dvořáková a Nikol Hradka. Tribun Pomaly a jejich fanoušci. Okolo flíku cestička a na ní se zelená trávička. A na ní se zelená trávička. Když jsem šel po ní jedenkrát, slyšel jsem tam muzičku, slyšel jsem tam
muziku pěkně hrát. Moje nejmilší a ta moje nejmilší plakala. A ta moje nejmilší a ta moje nejmilší plakala. Muzičko nehrej, nepřinkej, muzičko nehrej, nepřinkej. A ty moje nejmilší a ty moje nejmilší neplakej. A ty moje nejmilší a ty moje nejmilší neplakej. Byl to dnes únavný závod, je to vidět.